To je večírek. Tohle je zajímavé. Tady kolegové nafotili kolegu v práci, když usnul a trošku si s tím tvůrčím způsobem pohráli. A podívejte se, jak se všude objevil na Facebooku, v jakých všech pozicích. Tady prosím ho máte vlevo. Tady je uprostřed středovečerní večeře. Tady ho máme zobrazenýho tady. Tady je vlevo, prosím pěkně. To asi všechno. Tutově. Je to možný, nebo není to žádný problém, ale tak možná se to zdá jenom mně. Můžem vás prerušit? Ano. Já mám pro vás darček. To, abychom si vás koupila teraz, abyste byli na mě dobrý. Jo, děkuju moc krát. No tak tohle to je oboje Fragile. No tak to je vlastně vaše mateřská kapela, že jo? Ano. Chcete to otvorit? CDčko? Uh-huh. Vy myslíte, že neumím odevřít CDčko? Nevím. Já vám řeknu smutnou zprávu, já neodvírám. Já používám flešky, anebo si to stahuju rovnou. No ale to musíte předtím nejprve otvorit, abyste si to mohli stáhnout. Co? Tohle, že musím odevřít, abych si to mohl stáhnout? Do počítače. Já to nestáhnu do počítače rovnou. Aha, a odkiaľ? Z nebe, z cloudu, jak říkáme. Aha. Tohle to je jako pro dědu. Tak ho pozdravujte. No, ten už nežije, ale... Na druhou stranu, já vím, tak spousta lidí to má radši, než právě tu elektroniku, například Ivanka ta vždycky říká, že jako je to takový jako knížka, tak já to nezdílím. Jsou tam pěkné obrázky, zajímavé texty. Já jsem moderní člověk, takže já i čtu na elektronických čtečkách, ano. Což má řadu výhod, taky to máte všude sebou, já nevím, jestli vy si vozíte knihy, vy jezdíte často vlakem ze Slovenska třeba. Ano, vždy. A vozíte si knihy? Ne, já si vozím většinou scénáře. Scénáře. Proč si nečtete elektronicky? Lebo já mám ráda ten papír. No, vy máte jako Ivanka. No. Prosím vás, platí to o jakýmkoliv druhu papíru? Ako to myslíte? No, jestli máte ráda jakýkoliv papír. No, ano, jakýkoliv ano, papír. Tak to může být i porucha nějaká, že jako... A nebo jdete dát do papírnice. Ne, není to spojené až jako s nějakým fetišismem, to nie. Ne, no tak to je krásný obal. Ne, tak já když si chci číst, jo, tak chci mít co nejvíc knížek sebou, protože nevím, na kterou budu mít chuť. Je to no, tak, praktické, bych, je to praktické. Že bych měl kufřík, to ne, no a tohle taky, to je sice krásný CDčko, děkuju moc krát. No, ale víte co, moderní počítače nemají už dneska tu šachtu na CDčko. Ale mají, dá se přikoupit taká ta srandička k tomu. Ve starožitnostech určitě. Ale že bych jako šel s tímhle a šel bych si koupit nějakou starou krabici, do toho bych vložil tohle CDčko. Mm-hmm. Ale vy to máte určitě někde k mání elektronicky, ne? Nie, nemám. Ale jo, možná to nevíte jenom. Ne? Jste si jistá, že to není elektronicky? Aha. Ne, drážit tam, abych si nenechal přinést komputer a nepodíval se. Tak nech se páči, máme čas. No ne, ale tak víte, to je ten problém, ty moderní přístroje už nemají na CDčko vůbec ten. Hej, a tak vy si nějak poradíte. Ne, to máte pravdu, to si poradím. No ale řekněte mi, tak je vidět, že jste v tomhle takový romantický typ spíš, jo? Ano. To ve všem jste taková? Romantická? No, jako i doma třeba? Jako kedy? No ne, jako jestli jste taková ta žena v zástěře s to nie. Míchačkou. Nie, to nie ne, som. To nejste, to tam jste moderní žena, emancipovaná. Nevím, či emancipovaná, to nevím, ale v zástěrke nechodím. Cože? V zástěre nechodím. V zástěře ne? Nie, proč? Nie. A proč ne? To je jako CDčko. Nevím. Taky to bývalo. Patřilo to k trendu. Já jsem romantická, ne. Mám ráda romantiku. Jo? Nepřijde mi to trápné. Ne, tak tohle je krásný. A to, prosím vás, když hrajete takovouhle roli, tak a několikátou po sobě nestýská se vám, že byste hrála něco ryze ženskýho? Ale tato postava Klaudie je velmi ženská. Mm-hmm. Tak on je to teď nový, že jo? Teď byly dva díly. Ano. Já myslím, že v této roli jsem vytěhla nejvíc z ženského, co v sebe mám. Vy jste tam vytáhla nejvíc ženskýho? A kom myslím v prejave. Jo. Ano. Počkejte, jako ze sebe, nebo že to tam je v té roli? Jako? Je to je to v té roli a vlastně, když čerpám vždy zo seba v rámci toho charakteru, no, tak to je jasný, no, tak jsem tak jsem vytěhla vlastně všetky ty, jako ty, to, čo jako vo mně je ženské. Prosím vás, dobře, a tak jsou tam milostní scény asi, že jo? Ano, nějaké tam jsou, ano. Ano. Vidíte to? Já kdybych je tam měl, dávno. Tak bych přesně věděl, kolik a kde.
Ale nějaký tam jsou, jo? Jsou. Ale nie je to, nie je na to kladený důraz. Jak to myslíte? No, že tam toho veľa nie je, ako v rámci tých milostných. No, ono spíš, jak je to natočené. Skôr sa, veľmi decentne. Jo? Áno. To jsem na to zvědavý. Ano, a já. To jsem v Česku leta neviděl decentně. Točila to režisérka žena, takže byla velmi ústretová a chápala. To někdy jako právě může být. No táto zrovna byla velmi milá. Jo, jo. Uh-huh. A vy si to nějak pak ještě korigujete nebo dohlídnete si na to? No už potom nemám na to nějaký dosah. To já musím už potom věřit, že... No musíte věřit. Ano. No to je vůbec osud herce, nevadí vám to někdy? Vadí. Že jo? Ano, že už to nemám potom já v rukách, hej. No herec že vůbec, už... herec má v rukách jen tu chvilku. Ano. A i tu chvilku, co má v rukou, nakonec stejně je v rukou režiséra, střihače. Jsme také bábky, to je pravda. Kameramana, jo. Mě třeba kameraman blbě nasvítí a nejsem hezký. To vám pak vadí. Si o tom píšou blbeci na Facebooku. Já za to nemůžu, že jo? Nebo vás blbě nalíčí, to se taky ale stane. Ale tak aspoň má člověk na co vyhovoriť. No ne, tak ono vás to po letech přestane bavit, pořád se vymlouvat, že to je chyba kameramana, ale je to taková profese, která v sobě má tohle, tenhle úděl. Ano, je to také. No proč ne? No protože nechci, aby byl s tím telefonem stále. Ale je to efektivní, to je moderní. Nie, má je to tam moderné. Jenom řepět k ničemu, no tak ještě něco vyřídí. Jako to se mu... To se mu bude hodit, jako. To je hrozné, lebo predstavte si, že som mala, teraz som mala predstavenie v divadle a pozerala som cez škáročku, že koľko škáročka sa povie ako po česky? Škvírka. Škvírka. Tak som sa pozerala cez škvírku. Ocenila sa to, že som to nevedel? Že ste to vedel. Pozerala cez škvírku. Mali sme predstavenie pre školy. Bolo tak 5 minút pred predstavením, tak som pozerala, že čo za ľudia tam prišli. A všetci mali v rukách mobily. Já vím, no, ale to je jako... To pro mě bylo úplně děsivé, jako fakt to vyzeralo strašně, lebo všetci tam seděli a už tam jako mastili a... No a co mají dělat, to jako je normální dneska? Ne, je to normálné. No ta doba to přinesla, já je to vím, tak. Já vím, ale je to hrozné. No pro vás, pro ně ne. Já vím, tak asi my bychom byli taky, keby jsme měli toto k dispozici. A mě to nevadí. Tak já no, se tak... podívám škvírku a dál se dívám do mobilu potom. Ale je to hrozné, nie je to strašné, že ľudia vlastne už nekomunikujú spolu. Ale môžete komunikovať spolu. Cez sociálnu sieť, super. Nemôžete takhle spolu. No, ale zase je pravda, že je výhoda, když nemáte s kým, máte mobil, nebo když vás to nebaví, máte mobil, a pak jsou lidi, co by stejně s nikým nikdy nekomunikovali. Ty mají ten mobil, ten je vysvobodil, ještě tam píšou ty názory. Ale jak možno časom, no tak teraz to tak vnímam. Hned možná časem takový tyhle ty... To mě fascinuje, vždycky zaspívám a každý se mnou hned loučí. Ale ne, já bych se vám dala šancu. Ale tuja, to bych se naučil tak zned. Uh-huh. Tam nemám problém. A tak jde o to taky dělat to moderně. Můžete tam mít někoho, kdo ten tón trefí jenom občas. A právě je zábava, kdy ho trefí. Jako. Uh-huh. Tak toto občas máme aj my. Jo? No ne, ale tak vy, když to třeba zkoušíte, tu písničku, no tak taky to někomu nejde, ne? No rozhodně, jo. Za začátku to veľa. Jak jste na tom vy, třeba vám to jde hned? Nie, nie som taký, ne. Musím se tomu venovat dlhšie, ale my máme taký systém, že vlastně dostaneme demo nahrávky. No, a ty si doma trénujete? Kde máme vlastně všetky hlasy a potom svůj hlas vytiahnutý. No. Takže já to dělal tuja všechno bez toho. Bez těchto, no jasné. No, bez těch pomůcek. Úžasné. A potom naozaj za velmi krátký čas, protože nemáme až tak veľa času na zkoušení, tak se to snažíme dávat dokopy. No ne, a pak se sejdete teda a zkusíte si to. A zkusíme si to, ano. Někdy to zní strašně, někdy zjistíme, že to zní hned dobré. No ale tak na druhou stranu pak, když vystupujete, tak to vždycky vypadá, že jako jste si úplně jistý. To je dobré, že to tak vyzerá. No a nechtěla byste se časem naučit nějaký nástroj, tak je to škoda, že umíte jenom zpívat už, ne? Tak jako, robím si tam nějaké nástroje, ale jako třeba jako koleginka Janka Golis robí skvělá trumpetu, to budete mít možnost vidět. No, já na to koukám, oni dělají dechový nástroj. Ona tu trumpetu robí tak fantasticky, že ona by už mohla takto odtrubit nějaký koncert Haydnu s orchestrem. No, a co byste si chtěla dělat za nástroj, kdybyste mohla? Já jsem si tu trubku zkusila, tu trumpetu, keď Janka byla chorá a dostala jsem tuto možnost, tak jsem ji hned využila.
tak mala som pocit, že to nie je až také zlé a potom, keď sme po koncerte... No ukážte teda, ukážte. Nie. Ne, tak jenom zadrubte malinko takový, ako... Malinko jenom. No takový jako večerku. Nebudem se tu odhalovat takýmto způsobem. Ne, já jsem se troubila, ne se odhalovala. Chcem dopovedat tu příhodu, abyste věděli, proč nechcem robiť teraz tu trumpetu. Protože jsme podpisovali potom CDčka a jedna paní, myslím, že to bylo v Čechách, hovorí, vy jste tam teď dělala tu trumpetu, no? A já, že, no, že, no ale ta, co to dělala předtím, ta byla mnohem lepší. No, děkujem, to je taková tak... dobračka, co chodí na koncerty, taková ale... Taková úprimná, no. Ale tak mala pravdu, tak a já se to... A to je jedno, hele, tak jsem měla říct za trupty, ty. Víte, no. To jsem volala, to mě napadlo. No. Já nejsem také asertivná, no. Ne, ale kousíče byste byla tak hodná, jenom by tak přitroubla jako malinko jenom. Já to hrozně obdivuju, já neudělám nic, jo. Jako... Já se napravdu vyzkouším, počkajte. To je docela dobrý. Ano, dobré. Vyzerám přitom blbo, tak jsem se proto otočila, aby to nebylo vidět. Ne, to vy totiž netušíte, že to vypadá rovně půvabně, proto se otáčí. Nezatrupte do... No. No. Vy vypadáte ohromně pěkně přitom. Ne, ale já to teda obdivuju bezmezně a někteří dělají ty bicí a basu a všechno, že? Takže oni nástroje začínají být nepotřebně, nezdá se vám to. Tady nadáváte na mobily, ale oni končí nástroje. Nie, no tak v tomto je to naozaj atraktívne, že naozaj tým ľudským hlasom sa dá napodobniť skoro všetko. No, a mne nevezmete na nejaký tu ja. Zobereme vás, kľudne. Jo. Môžeme sa to pokúsiť, ak budete mať záujem. No tak vy máte toho pana šéf dirigenta, pana Kostku, ne? Áno. No tak to ja znám, to ja už s ním nejak domluvím. No. Alternatou nikdy nie je dosť. Prosím? Alternantou nikdy nie je dosť. Alternantou, no, já bych nerad jako zase, že bych tam byl nějaký třetí kolo uvozu. To nejsou třetí kolo uvoze. Jo, nikdo to nemůže tak Krauzi podělat trumpetu, to ne, ale jako chtěl bych taky jednou dostat šanci. Na ten priestor. A když si říkám, kolik je fragile lidí? No momentálně, no my jsme vlastně základná zostava je nás 8. 8, no ano. A může být i víc. Vystupujeme teda v sedmičke. A teraz nás je asi 12, no, nevím. No, tak proč bych, já bych se ztratil někde vlevo, vpravo. Můžu být bez mikrofonu na začátku. Aha, byste tam byli jako tak, jako skoro po vizuální stránce. No, abych se rozezvučil pomalu a zvyk si a pak samozřejmě, ale jako zase pro vás by to bylo výhodu, že byste získali další a další hlasy. No, mohlo by to který být zajímavé. Který nemáte jinak. Ako ten váš například, no. Hej. No, ten nemáte. No, ten nemáme, no. Tu ju. No. No, zkuste to. Čo? No to tu ju. Tu ju. To je úplně vedle. Vedle, čo? To tam je potřeba. Jako, no, pokud tam se... musíte se zapasovat jako k nám, víte, že jako aby to... No, bylo já se tam zapasuju. Ano, dobré. No. Ale jestli vy chcete jít dopředu, ano. Tak s těmahle hláskama stejnýma nevystačíte už. A my právě, že máme každý úplně jiný hlas. No a musíte brát ještě hlasy, které nikdy nebyly. Takový je trend. A to jsou aké? Co? Aké hlasy, které nikdy nebyly? Jako můj třeba. Jako váš, hej. Dobrý. No já hovorím, jako máte vždycky, šancu. Mě všude vždycky vyhodili, proto ten hlas je vzácný. Jasné, takže stále... Tu ju. No a jakože by vás tam někdo nějak vydíral nebo na vás chtěli, abyste naopak někomu nepomohl, to se nestalo? To ne, my právě si myslím komunikujeme tak dobře, oni si na nás nemají co vzít a většinou naopak my jsme ty, kteří dáváme. Opravdu tím, jak se dostaneme na tu frontovou linii a tam už není třeba žádný jiný zdravotnický zařízení, tak oni ví, že může nastat den, kdy ten člověk, jeho příbuzný, jeho známý bude potřebovat tu lékařskou péči, takže my požíváme vlastně ve všech těch zemích, kde fungujeme, dneska je to víc jak 70 zemí celého světa, tak všude požíváme poměrně velký respekt. A důvěru. A stalo se vám, že vás třeba pozval do rodiny někdo za to, že jste ho dobře léčil? Na Haiti jsem chodil, tam byla výjimka, tam jsme mohli jakoby chodit tím slamem, který byl kolem toho našeho a tam vždycky na oběd, hele, pojď, dávej fotbal, pojď, my ti tady dáme tu cukrovou třtinu, kterou tady jíme 365 dní v roce. Takže jako to se stávalo docela často, no. No ne, a tohle je další věc. Vy tam máte jaksi servis nějaký zajištěný pro vás, jaksi máme, od vaší organizace. My se tam dopravujeme na náklady té organizace, oni nám dají najíst, zajistí nám ubytování. Někdy je to chýše bez moskytiéria, bez ventilace. Někdy je to třeba v tom Afghánistánu, to byl pokoj, kde jsme každý měli vlastní pokoj. Je to jako kus od kusu, mise od mise, ale vždycky se u nás ta organizace
tomhle ohledu základním postará. A vy teda celý den vlastně léčíte nebo operujete? Jo. A co, když pak dojde k těm střetům velkým, že to nestíháte nebo? Tak to je problém, je to na vás, jakoby nikdo vás nenutí, abyste prostě se řekl takhle a dost, zapíchnete nůž a jdete domů si odpočinout na 2 hodiny, protože to už by bylo pro toho pacienta. No ne, tak to je trošku, ale to je kuriózní, že jo? No. Ale tak umějí to pak vlastně, nebo oni tu dovednost ty pravý ruce mají? Fakt mají fantastickou a je to jenom daný těma kulturníma zvyklostma, který musíte samozřejmě respektovat, protože jste tam host, takže já jsem na ně netlačil, používají no, bude, tu levou, jo, ale jo, tak oni říkali, to... opravdu fakt, no hele, člověče, no. Jde to líp. No ne, ale a pak takový to lékař, nebo to léčení nějaký, jaksi přírodní? Objevil se tam něco? Tak my jsme moc s těma... Jako na ránu třeba, jestli má nějaký zvyk dávat něco? Nebo... My máme v té nemocnici standardy určitý, které jsou většinou převzatý z toho západního světa, takže třeba na Haiti jsem se potkával s pacientama, který používali něco jako vůdů, nebo ono to asi bylo vůdů, a to přišli třeba lidi, kteří si jako na nohu dávali koncentrovaný čpavek tak dlouho, až jim to sežralo veškerou kůži. A po měsíci, když už ta noha téměř byla jako pryč, tak se přišli zeptat k nám do nemocnice, jestli je to jako v pohodě, jestli je to dobrý. Jako... Tak se vysvětlovali, že to není úplně dobrý, že to bude potřeba třeba 3 měsíce transplantací kůže, než to jako všechno zahojíme. Ale tak to už jako i ty místní, používající tu místní jako léčbu, tak trošku váhali. Jo, že už ten vůdu prýst nemusí být tak úplně, že to nemusí mít pravdu, že to je divný, že ta že to noha, nemusí být ideální. No, že to nemusí být ideální. No ne, tak to je taky střetnutí těch kultur, o to je to někdy delikátnější a těžší, ne? My jsme ani nikdy vlastně nechtěli vědět, co to přesně to vůdu je, my jsme se o tom, když začal, tak já jsem to ani nechtěl slyšet. Ale ono z Česka se toho, těch lékařů bez hranic účastní víc doktorů, nebo? Určitě a nejen lékaři, těch takzvaných expatů, jo, pak jsou ještě vlastně jak jsem říkal, my jsme vlastně jenom 20% asi doktorů a ten zbytek jsou prostě inženýři. Jeden den pracujete třeba v Siemensu a pak vás to přestane bavit, tak jdete dělat logistika do Lékařů bez hranic. A když tam chcete, tak to se přihlásíte do té organizace Lékaři bez hranic? Přijdete se podívat na informační večer, tam si poslechnete nějaký příběhy kolegů, kteří už byli v nějakém projektu a pak podepíšete, se upíšete. No a dělá se nějaký test, jestli jste v pořádku, jako, nebo? Je to, no, dělá se testy, psychologický testy se třeba dělají, no, jestli to jako vydržíte, jestli nejste pošuk. No, protože tam se může zjistit, když tam dorazí, to se asi i tak někomu stává, stane, no, že? Samozřejmě, někdo tam přijede a přecení se nebo ho špatně odhadnem, ale těch případů je minimum, nicméně v každém tom týmu třeba funguje psycholog. Jo. Řekne, hele, tak ten ne, ten jede domů. No, jako prostě zjistí, že to neutáhne, ne? Že to neutáhne a... tak ho radši vrátí třeba, nebo mu dají půl roku, aby si oddych a zase se vrací třeba do jiného projektu. No a vy, když si to určujete takhle sám, tak co takového zajímavého? Objevil jste tam něco zajímavého takového, myslím, z hlediska lékařského nebo chirurgického? Z chirurgického vlastně bylo zajímavý úplně každý den. Jo. To bylo každý den trošku jiný a hlavně jsem tam poznal spoustu těch kulturních zvláštností a zvyklostí. Třeba já jsem tady mluvil o tom prdění, to je takový jako zajímavý. V Afghánistánu, když si uprdnete, tak jste prostě na zbytek života jako asociál. To se vám jako nesmí stát. To už budete pak vždycky prdlavka. A je jim jedno, proč se to stalo. To je úplně jedno, i když budu mít potvrzení. I když máte potvrzení, že prdíte, tak prostě když si prdnete, tak jste prdlavka a jste v ten moment už jste jako... Proto vy si to tady tak užíváte. Tady můžu naprosto suverénně v klidu mluvit. Tohle je jedna z věcí, do které nám tady nikdo nemluví. Na to se tu prdí naštěstí. Jasně. No, takže to je jedna věc. Takže to je problém a potom, jako, co nás jako chirurgie zajímá obecně, že jo? My přijdeme i tady v nemocnici na Františku a říkáme, tak teta, už jste si po nemoci, po operaci, břicha, už jste si prdla? To je prostě první otázka, pak jestli jste byla na velký. Tady nemůžete za pacientem přijít a jako zeptat se před těma všema, oni ty pokoje mají třeba 25-30 lidí, jestli už se jako prdnu. Takže tam to musíte hodně složitě jako No a tak jak to děláte? Popisovat. Že řeknete, ahoj. Nebo... V podstatě jo. A ještě se musím tak trochu skovat, aby mě prostě ty ostatní pacienti neviděli. A když se potom stane, že třeba potřebujeme po operaci tomu pacientovi dát třeba klistýr nebo tak a víme, že to na něj přijde, tak se prostě automaticky vyklízí část toho oddělení, aby tam měl určitý soukromí a aby my jsme to ho tam, ostatní neviděli. My bychom ho tam, jako jsme ho tam nedehonestovali. Tak... A to je pro ně jako... To je tabu, no. To je tabu. Se fakt jako nemůže, ani v té nemocnici. Ani v nemocnici. A vy jste se snažili jim udělat osvětu o prdění nějakou, že Evropa prdí už leta, kus ke zdraví vlastně, že prdíme ke zdraví, jaksi.
Probíral jsem to s jedním kolegou, který bohužel teda nežije, protože ten nepřežil ten útok, lékař. Ten mi právě vysvětloval jednu takovou jako veselou příhodu s tím jedním pacientem, který dostal tenhle klistýr. Přestože si o tom jako v zákulisí šuškáme, tak veřejně to jako není možné. Já když jsem přijel do toho baráku, kde jsme bydleli, tak jsem potom dlouhým letu potřeboval na ten záchod a teď za těma dveřma byla nějaká místní. Pardon, berete si na záchod mobil? Afgánská, samozřejmě. Samozřejmě. Že mladý má perspektivu. No, prosím. My totiž i v tom Afghánistánu máme ten barák pokrytý Wi-Finou, takže to je super. Si, no. A zase v tom Afghánistánu to bylo dobrý, tam byla normální mísa, na Haiti tam byl ten turecký, takže tam, když si dřepnete s tím mobilem, ono to jako potřebuje určitý fyzický fondy a to už si neužijete tolik. Nebo krátký hovory jenom velmi. A nebo krátký hovory. A tady jsem se zavřel na tom záchodě a vedle byla ta afgánská uklízečka, která nám tam jakoby to, a to bylo jako hodně a tam byla taková tenká zeď, jako a, Je to složitý s těma No ne, ale a říkají doma, když takhle vyrážíte do těch nebezpečných zón. Tak jsou nadšený. Doma? No. Děti. Vyloženě se žena jako raduje, že odjíždíte? No, žena i děti. Já vždycky odjíždím. Vyloženě jako, že by třeba poskakovala radostí, ty už jedeš pryč. Když odjíždím na misi, tak vždycky říkají, hele, tak jako tohle nám nech na stole, to je kreditní karta, děti už jsou velký, takže oni říkají, to není, to je tramvajenka, tak já říkám sorry. Jo. A kdyby se zvracel o týden dřív, dej nám to vědět. Opravdu? No, takže to jako... No a nezvažoval jste, že byste tam teda zůstal? To jsem nezvažoval, ne, to ne. A prosím vás, jak byste to definoval, tak když jste tam přijel poprvé, tak máte jiný dojem, než když už jste po několikátý. A třeba ten Afghánistán, to není tak snadno k pochopení, že jo? Myslím si pro nás, pro Evropany, to prostředí, ty problémy a tak dále. Ale jak byste to definoval z toho pohledu lékaře, který tam vlastně s nimi je v zvláštní situaci, to bych řekl, že oni jsou celkem k vám jaksi blízko? Úplně nejblíž. Já si myslím, že kdybych tam jako turista, tak se vlastně k těm lidem takhle blízko nedostanu, jako doktor nebo obecně jako kdokoliv z toho projektu, se dostaneme k těm lidem úplně nejblíž a sdílíme s nimi ty příběhy. A pak zjistíte, že ty lidi jsou úplně stejní. To znamená, řeší stejné věci, jako řešíte vy, najíst se, mít rodinu, prdí, jako my. To je zajímavé. Mluvíte o sobě, ne? Já jsem řekl my, já jsem to generalizoval. Vy jste to dal jako do národního měřítka? Obecně do národního měřítka. Já o nikom jiným, kromě vás nevím, ale... Tak klidně to můžeme vzkáhnout na mě. Ale, ne, tak já myslím, že tady se dřív ani nepralo, protože nebylo proč. Tady se to bralo, že to je jedno všechno a že se krade otevřeně. Ale pak se to začalo komplikovat, tak se musí začít taky prát, že jo? Mohl bych ještě, než do toho vlítneme, teda vás poprosit o trošku té odstáté vody z toho minulého týdne. Rád vám naleju. Vám taky, děkuji. Pane doktore, jestli chcete. A jak to, že jste přišel takový vyprahlej? A jsem jim řekl, ať vás tam prolejou vzadu a... Oni stejně neposlouchají. Tak, prosím. A nebo vám tak blízko, že jsem se zeptal, jak to u nás vypadá? Musím si to pořádně rozmyslet, ještě tu odpověď. No ne, ale tak to se samozřejmě s postupem času, se tady, jak si to prostředí taky, tak bych řekl, zestandardizovalo. Máte naprostou pravdu, že dřív se skutečně prát nemuselo, no. Protože vlastně nikoho, konkrétně orgány činné v trestním řízení, to znamená policie, státní zastupitelství, soudy, vlastně nezajímalo, co ty zločinci dělají s těmi penězi. No. A pak přišel nástup finanční policie a začalo se postupně pátrat po těch, ono se tomu říká výnosy z trestné činnosti. A víte co, já, protože se může stát, že na to může koukat někdo, kdo neví, o co ne, tak praní špinavých peněz je vlastně zlegalizování peněz, který už mám. Ale potřebuju jaksi zlegalizovat, že je mám, protože v zákoně je mít nemůžu. Je dobrý vědět, že tyhle ty peníze, ty nepoctiví, vlastně nejdou nikdy zlegalizovat. Oni vlastně vždycky zůstanou jako někde. No. Pak jsme měli oblíbený zákon akcie na doručitele. To znamená, kdo přijde s akcí, dostane podíl. Tohle je zábavný pořád. No tak pojďme se pobavit hrůzou. Dům hrůzy, to je stejný. To je další taková blamáž. Jo. V podstatě ty zločinci v momentě, kdy se rušily ty akcie na doručitele, tak to bylo to nejmenší, co je pálilo. Jo. Myslím, že oni už zanikli vlastně před rokem a něco. Tam jsou taky nějaký limity v něčem. No hlavně
Těch společností bylo asi 12 tisíc, kromě tady ty anonymní akcie, což je víc jak polovina všech společností, které jsou v České republice. A vlastně ty akcie už zanikly a dodnes tam máme registrováno přes 10 tisíc těch společností. Jo. Takže už jenom tohle hovoří o tom, že vlastně ty firmy už nikoho nepálí a kdo to potřeboval řešit, tak už dávno odešel do zahraničí, anebo my jsme samozřejmě převzali to nejlepší z anglosaského práva a zřídili jsme hned v občanském zákoníku. V momentě, kdy jsme rušili tyto akcie, tak jsme přijali trusty, takové ty svěřenské fondy. Svěřenské fondy, aby to bylo kam přehodit. Přesně tak. A to je ti vám tak úžasný institut, kdy vy vezmete těch svých 20 milionů, teď vám dám ten návod, co s nimi. No děkuji, že jste nepřišel zbytečně. No. A ty peníze prostě dáte do toho svěřeneckého fondu. No. A v ten moment... A pak už si určím, jak se s nima bude nakládat. V ten moment ty peníze nemají majitele. Oni se stávají jako bez majitele, jakmile jsou vloženi do toho fondu. Oni tyhle ty věci... Trust byla, nebo je, velmi užitečná věc a bylo to zřízeno s dobrým úmyslem, jako spousta jiných věcí. To mělo vlastně řešit třeba otázku dědictví. Ano, že to bude života, budoucnosti, financovat něco. Tak, nebo pro dobročinné účely. Zřídíte trust, je to něco obdoba nadace. Takhle to vlastně vzniklo, ta původní myšlenka. Ale bohužel... Jsme to použili malinko jinak? Já si myslím, že o trustech ještě hodně uslyšíme. Ono to ještě potrvá, jo, než se vlastně dopátráme. Ta hospodářská kriminalita je trošku... Je trošku atypická. Ne, já bych řekl, že ty banky trošku za to nemůžou. Jo. Oni jsou takové spíš součást toho procesu. Jsou součástí toho procesu. A co byste mě poradil, kdybych byl politik teda, kromě toho, že bych měl tady prosadit to financování politických stran, co jste to říkal druhý? Veřejné zakázky nebo co? Veřejné zakázky. A ještě něco. Ty majetková přiznání. Majetkový přiznání. No tak tohle, kdyby se udělalo, tak jako myslíte, že to bude mít razantní dopad? Nebo všimneme si toho vůbec? Určitě. Tak proto to tady není, že jo? Nebo proto to nefunguje tak dobře. Jo. Proto to má mezery. Ty zákony, ty zakázky tady máme, ale jsou furt tak jednoduše, je obejdete. Jo. A vy tady někoho školíte na to? Nebo vysvětlujete tady někde, jak by se to mělo dělat, když... Občas mě pozvou na nějaká fora, kde hovořím tady. No, ale politik věci. Nějaký už si vás pozval, že by se s váma radil třeba, nebo konzultoval to s váma, nebo nějaká politická strana? No, vlastně úplně na začátku... Na začátku čeho, světa, nebo? Ne, pardon. Když jsem odešel od policie, jo, tak o vás měli zájem. Tak snad. No, to tak věřím. Zjišťovali, jestli nechcete přejít na druhou stranu, takzvaně. Tak jsem dostal nabídku od nejmenované politické strany jim dělat bezpečnostního konzultanta. Jo. Ale v té době jsem to odmítl, protože jednak jsem si chtěl zachovat nezávislost. Ale politici si vás nezvou na konzultace? Ne. Opravdu ne? Ne, jako myslím politické strany nebo i jednotlivé, opravdu ne? Ne. Přesně, je tady pan Kouba, já vás nabídnu takhle. Poraďte se s ním, co dělat proti praní špinavých peněz. No ne, tak je to divný, tak tolik lidí zase neabsolvovalo tak speciální školení jako vy, ne? Tak není tady jako tolik lidí. Nejste tady jediný jistě, ale zase tolik lidí to neabsolvovalo, nebo patříte mezi těch pár odborníků, co se tomu takhle jinak je zajímavý, že se v Česku nenajde politická strana, která by u vás měla zájem. Nebo politik. Víte, no... Mně to vlastně až tak divný nepřijde. No mě taky ne, dělám, že jo. Tak já jsem zvědavý po téhle výzvě, kdo si vás všimne. Když tak dáte vědět, jestli někdo. Dobře. No ne, ten normální je, že politici samozřejmě nemůžou všemu rozumět, jak se radějí s odborníkama. Odborník na praní špinavých peněz v Česku něco, co bych potřeboval mít do týdne. Tady chystají furt zákony a furt tam ve sněmovně udlaj. Tak proč si s někým nekonzultujou, jak to dělá? A fakt třeba celý rok nikdo se vás na to neptá? Víte co, já jsem, jak jsem byl u policie, tak jsem vlastně psal každou chvíli nějaké připomínky k nějakému zákonu. Jo, čili vy jste otravoval. Přesně tak.
A já už jsem fakt... Vy jste známej opruzák. Pak už to vytahujete z toho spodního šuplíku, vždycky to oprášíte. Jednou mi to šéf vrátil, že jsem tam nechal loňský datum, jo. No to je prasárna, to uznejte. No, takže tak. No ne, ale ne, mě to zajímá jenom z toho lidska. Co novináři? Ptají se vás na to? Pro novináře jsem byl hodně zajímavý jako vedoucí oddělení praní peněz. To furt ze mě jako tahali. No já vím, to v době, kdy jste tam byl vedoucí, ale no. Dneska, když se o těch kauzách píše nebo se soudí některý. Tak zase bych řekl, že jsem byl jako po tom odchodu do civilu, tak byla taková vlna, kdy jsem... Byl zajímavý. Napsal jsem pár článků, byly se mnou rozhovory, ale ono postupně, už jsou to 3 roky, a vlastně teď už jako to upadlo. Už to upadá. No a proto jsme vás pozvali, aby jsme to osvěžili, že jste tady. No, děkuju. A schválně si řekneme, až bude po volbách, kdo vás oslovil z politických stran, to mě zajímá nejvíc. To je neuvěřitelný, že se vás nikdo, a že tady těch politiků je. No, mnohem více lobbystů. Tomu se tak říká u nás. Lobbystů je tu velmi málo, ale zlodějů, co si tak říkají, mraky. Lobbystů právě jich tady bude tak 10. Ale těch zlodějů, co lobbysta, takhle oni říkali, politický podnikatel. To je něco jako obchodník s deštěm. Pardon, měli bychom nějaký říct, jakou vy máte kvalifikaci, pane Koube, to myslím, že u vás je důležitý, že jste studovali v zahraničí, ale hezky to řekněte, nebuď to takový ten český stydlín. A řekněte, co všechno jste absolvoval. Tak já jsem absolvoval prestižní studium na Marshall Center for Security Studies v Garmisch-Partenkirchenu. Byl to program financovaný americkou vládou a německou vládou, a v podstatě tam skupina odborníků, tam se nám věnovali v podstatě profesoři z Harvardu. Byl to úplně neuvěřitelný zážitek. No, to je krásný, že jo, tady máme aspoň jednoho takového vzdělaného člověka. Bylo to úžasná zkušenost. Nicméně stála mě vlastně tu kariéru u policie. Jo, proč? Vy jste to začal vidět jinak tady? Jednak, jakmile si přičichnete... Jo, přijel jste s Kirchenou, udělal se vám zlé, že jo? Jak to vlastně funguje jinak a všechno okolo, tak ale o to ani úplně nejde, jo? Ne, ale počkejte, pane Kubo, ještě jednu věc, tak abyste nebyl z toho decimovaný zase, to bych nerad. Když mají rozhodovat občané, že jo? I tu firmu zastupují lidé, takže ať to... Dobře, chce to udělat nějaká firma, tak ale ta firma má svoje jednatele nebo má svoje představenstvo, ano. Takže není problém, aby to skutečně někdo fyzicky daroval. To je jedna věc, ty majetkové přiznání jsou určitě dobrá věc. To znamená, že většina těch věcí se dělá stejně u nás, že to je v návrhu, A jsme schopni ho i zrušit, jo. Zrovna ohledně tady toho zákona jsme třeba vyrobili legislativní zmetek, který taky platil asi 5 měsíců, ale byla snaha zamezit těm akcím, těm anonymním akcím, jo, těm firmám, aby se nemohli přihlásit. A tak to tam napsali, jenomže zapomněli, že ono se to jmenuje akcie na doručitele, jenomže ono je i v listinné a zaknihované podobě. Ano, a zaknihované tam dohledáte. No ale oni to tam do toho zákonu dali takhle, takže vyřadili největší české firmy, které mají tyhle ty akcie, ale jsou zaknihované, tak oni se nemohli zúčastnit výběrového řízení, tak po 5 měsících, a toto prošlo tou legislativní řadou celou, ano. Tak si vzpomněli, takhle to být nemůže, tak to zrušili a vrátili to tam původní. Že jo? Takže jo, tam že to bylo zpátky. Mohli tam znova i ty anonymní akcie. No, čili oni už pak nemuseli zjistit, ale tak je přece v zájmu banky a její kreditibility, aby si to zjišťovala, ne? Jo, určitě dobré jméno pro banku je úplně to nejdůležitější, no. Že jo? Takže o spoustě věcí se ani nedozvíme, banka nemá moc tendence něco sdělovat. No sdělovat ne, ale jako když tam přijdete přece, tak na druhou stranu oni vidějí ty finanční operace, tam nemusíte chodit. Finanční operace vidějí, že převádíte
A ono stačí dneska, když platíte někde 20 tisíc, tak už vám volá, jestli to fakt platíte, jestli je to vaše a jestli o to víte, že vám to odchází, že už se to nikdy nevrátí a takovýhle dotazy. No ne, a pak najednou někde zaplatí někdo 100 milionů a nikdo o tom neví. To je těžký, no. To je těžký. Je to, a vás to tak jako divně rozesmává. Víte, ten bankovní svět, tam probíhá denně tisíce, miliony transakcí, jo, v ohromných objemech. A bohužel ty banky, jak jsou velký, tak už jsou nuceni spoléhat v podstatě hlavně na to softwarové zabezpečení. No. Jo. Že tam, že jo, tak dneska ovládáte ten účet přes ten internet, sedíte na tom záchodě, máte ten laptop na klíně. Slyšela jste? Mladej váš si ani nemůže dělat v klidu mobilní bankovnictví. A prostě tam dáváte ty příkazy, aby to odešlo, kam mělo. A no, kde se to... No ne, že to nemůžou jako uhlídat, teda, jo, a, že to hlídá jenom software. A v podstatě to, dospělo to do toho stádia, že to hlídá software. No. A oni samozřejmě nastaví nějak ty pravidla, že jo, tak když banka začíná, tak si řeknou, dobrý, tak dáme ty pravidla pěkně přísný, aby nám to pěkně ohlídalo. A najednou zjistí, že za ten den jim tam, se tomu říká alert, jim tam vyskočí třeba 100 nebo 1000 transakcí poplachu, přesně tak. A oni najednou zjistí, že nemají jako lidský kapacity na to, aby to vyhodnocovali, no, tak to zvednou, že jo, ten práh. No a takhle to furt zvedají. Až už žádný alerty nelítají, žádný poplachy. A máme je klid a pere se, až se bubny točí.